Tak čo ty lidi, a já vás vítám u dalšího videa a dneska budeme hrát tady tu hru. Tady tu hru, který se říká Minecraft. A tak vám to ukážu od 1 až do 7, protože já jinak nejsem. Je to trošku lehký, trošku těžký. A teď to je nejlehčí, protože to je 1. Ale jak jsi byla řekla, jak jsi spadla. Hej, tak co? Jajco s tím, mě to nejde pohybovat se vůbec. Jo, dobrý. Jaj. No, dál. Teď to je 2. To je lehký. Oh, motherfucker. OK. Co je? Jak daleko jsi byla? Jo, a když tak lidi, já si dělám novej Kanál. Jo, kanál. Jmenuje se tam Poman TV. Když tak mu dejte like. Tady to je 3. kolo. Doufám, že se mi to povede. Já vám to jsem dostal nový telefon a bude dneska natočím video, ale nevím jaký a já fakt nevím jaký, ale jenom chci říct do videa, že mám nový kanál a telefon Samsung Galaxy F3 a to asi nikoho nezajímá, viď? Ne. No a nevím, co budu natáčet, asi za to natočíme Roblox. Roblox je skvělá hra. Hej, já chtěla taky natáčet Roblox. Až po tady tom videu, tak to natáčím. Cože? Tak jo, tak. Teď ty hry je konec. A já jdu hrát Roblox. Dáme se na Robloxu FNAF a tam si uděláme FNAF, to, jak se to jmenuje? Poslední. No, dobře. FNAF, jak se to říká? Jestli chcete, tak se to jmenuje Roblox, popisku to budete mít napsaný. Ale to máš ode mě. No a co? Co s tím? No a v popisku to nemusí být, když to vidíš. Když to vidějí na ty byl. A jdeme na... Hele, se nejdeme. No prostě FNAF to si najdete. Co budeme udělat? Co mám udělat? Tak jo, co si dáme? Jo, a když natáčím, tak jsem nemocný, jako když tak, ale to zase nikoho nezajímá. Já říkám takový blbosti videa. Ty, ale já jsem dlouho nenatáčel, já jsem asi měsíc nenatáčel. Tak ne. Hele. A napište do videa. Christmas! Včera byly Vánoce a já dostala zombie ruku, oh yeah. A 3D brejle a to nikoho nezajímá. Citron. Ach jo, no to se to je do prdele. Přidat, oh yeah. Dobrý. Jo, a kdybyste se nemysleli, že nejsme sprostý, tak jsme hodně sprostý. Ale jenom Roman, já už nejsem sprostá. Jo, určitě. Ne, ale fakt, já už nejsem sprostá. Já víš, jak si ti pamatuju předtím, když se s nikým nebavila, jak jsme byli pořád. Jejho. Tak dělej, já ti to natáčí do prdele. Já to střihnu, než to bude, takže se zase ozvu. Já to radši taky střihnu. Nebo 5, aspoň nějaký weekend. Buďte rádi, že už nehraju Minecraft, ale mám ho. Jsem zpět, ale nevím, jak se tady to dělá. Jo. Kde jsem? No nevím. Do prdele. No nevím. Nevím. No, to je jedno. Víte co? Já se dám jiný svět, protože to je no. A zajímá mě. Pořadavate like. Tam v mém tom YouTube předtím. Já na to sedu, já na to 3 hodiny se to nechtěla, tak a to jde do prdele.
Víte co, tak se vrátíme zpátky. Tak tomu příští video budu natáčet tohle a byli jsme u 3., že ano? No dobrý. Ale já to budu hrát a to vyzkoušet a to chci hrát, ale mě to nezajímá. 3. Dobrý. Fun! Něco jsem posadil. Roblox. Ty jsi prostý, Romane. No co ty moje věc nestanej se? Já se poseru, ale hodně. My to víme. A ne, poseru na sebe. Hej, tak. Zavřívče. Konečně. Zavřívče, konečně. A tady to už A jo, jsem... mě nejde prej Facebook mě nejde ve finále. To pro... Hezky. Co já? Oh yes. 4. kolo. Hej, ale to vypadá moc já to nechápu. Oh, ok. Víte co? Jo, už to dám. Já prostě jdu hrát Minecraft. Nebo si zahrajeme... Ne, what the hell? What the hell? Víte co? Já tam... Takže posledám YouTube a tamto. Takže vidíte, Xindles X4 20 nastal, když jsem to nastal. Takže celý blá. OK, 5. kolo. A když tak já na ty píčoviny nekoukám, protože já mám nový telefon, tak nevím co. 5. kolo, tady to. Takže já si stáhnu mod, je to Bot Ranker a budeme, já nevím co budeme. Takže Jaký moc si stáhnu? já to střihnu a za chvilku se uvidíme. Nějaký trapný mod. Kámo, mě to nebaví. Já to chci ukončit. Tak si to ukonči. Víte lidi co, tak já to asi ukončím. Ale, no, ukončím to. Vyčuráci. Ne, sorry, já jsem nechtěl. Se nudím, tak čus lidi. Dneska to bylo všechno. Dejte like, 5 lajků, 7, 1, 2, 3, 4. A dejte odběr dejte a dejte... Komentář. A dejte palec dolů. A dejte dislike. Takže čus lidi. Dejte palec nahoru. Co to znamená anglicky what? Nech to, dej to tam. To je její braille. Už to bylo. Agato! Hej, co znamená anglicky what? Co? Co znamená anglicky what? What? Nevím. What? Vojtí v a ch. Já to jdu dát teď na YouTube. A víte co, já to ukončím, protože mě to taky nebaví. Tak dejte odběr, like a... Dislike. Odběr, like a můžete i napsat komentář. Mějte se.